Ples rodičů ve Starém Podvorově měl velmi dojemný začátek. Děti prvního stupně zatančily úvodní slavnostní polonézu na hudbu Karla Gotta, která ve spojení s žáky vytvořila krásnou atmosféru. Mít tak mladé děti na polonézu je docela rarita. Jak se vám s nimi pracovalo? Tak my vlastně nacvičujeme polonézu každoročně, tak oni už jsou trošku zvyklí. Vždycky spoléhám víceméně na ty starší a s těmi mladšími dětmi pomáhala kolegyně, aby zvládli všechny ty kroky. Takže věková hranice dětí je? Věková hranice dětí je 10 let, jsou ti nejstarší a 7 let jsou ti nejmladší. Jak dlouho jste celou polonézu nacvičovali? Měli jsme na to asi tak 20 dní, většinou po hodině. My jsme teda na to neměli moc času, ale o to energičtěji jsme se do toho vrhli, protože děti nacvičují velmi houževnatě a myslím, že to zvládli fajn. Kolik párů celkem máte? Tak letos se nám podařilo sestavit 12 párů, aby nám to vždycky vyšlo na dvě skupinky. Některé kluky jsme museli přemluvit, vždycky je větší zájem od holčiček, ale máme i nějaké náhradníky, takže když nám někdo onemocní, tak to vždycky dáme nějak dohromady. Určitě to byly krušné chvilky, ale taky určitě veselé. Na co nejradši vzpomínáte? Tak třeba při té letošní polonéze mě děti překvapily tím, že vlastně v té písničce Srdce nehasnou začali vlastně sami od sebe zpívat. S tím, že vlastně chtějí si ten kousek té písničky při té polonéze zaspívat. Tak to bylo spíš také dojemné a nejvíce vždycky nasmějem až při té závěrečné části, kdy si to už užívají. Někdy se vím, co už chystám, a že se nedají stihnout všechna místa, ale je to dobrák altruista, vždyť mi dal tebe domov přístav. Děti měly také ke svému vystoupení co říct, zejména k technice tance. Partner byl dobrý a nešla po mě na nohu. V podstatě celý program byl sestaven z vystoupení dětí. I další ukázky, tentokrát z repertoáru All Star Fitness Team Lužice, stály za obdiv. Opravdu velkým překvapením bylo, jak náročné akrobatické vystoupení lze na plese předvést. Organizace každého plesu je velmi náročná. Co všechno se musí zajistit, když jsme se zeptali hlavní organizátorky paní Světlany Přibylové. Přípravy probíhají už vlastně rok dopředu, kdy zháníme kapelu a termín a zamlouváme sál. A potom se sejdeme většinou v prosinci, všech 10 členů a domlouváme se, které oslovíme sponzory na tombolu, jaký uděláme program, koho pozveme a rozdáme si úkoly, kdo bude dělat večeři pro muzikanty, kdo bude u pokladny, kdo bude prodávat tombolu, vydávat, kdo bude dělat odměny pro děti. Jakou kapelu jste letos vybrali? Vybrali jsme kapelu Jama, hraje nám tu druhý rok. Loni jsme byli spokojeni, tak jsme je pozvali znovu. Podporuje vás i město? Podporuje nás hlavně škola, paní učitelky ze základní a z mateřské školy, které nám pomáhají s přípravou tombolí, pomáhají nám vybírat vstupenky od rodičů a přebírají od nich tombolu. A nacvičují polonézu s dětmi. Vidím, že tombola je bohatá. Kolik cen máte? Letos máme rekordní počet. Oslovili jsme totiž i sponzory z Dolních Bojanovic, kteří nám zvýšili ten počet, takže máme 205 cen v malé tombole a 26 cen ve velké. A hlavní cenou je televizor v hodnotě 5000 korun. Všimli jsme si i fotokoutku, to byl čí nápad? To byl nápad jedné členky, že to viděla na jiném plese, tak je to novinka letošního roku a myslím, že je to dobrá volba, protože děti se můžou vyfotit a mají památku na dnešní večer. Ráda bych poděkovala celému týmu, který ples organizoval, a všem za pomoc a všem dárcům za tombolu. Ale může se stát, jak častokrát, že začnu se bát, tak nesmíš to vzát.